Так туда не будешь? Так, пойдь. To je ono. Ty si najít hodně nahoru, jo? Výborně. Pojď, pojď, trochu šlapej. Lehčí, pojď. Ještě to by. Ještě si tam jeden cvakni. Ještě jeden lehčí, tak. Ať máš pak sílu. Tak a pojď, pojď. Tam se v klidu srovnej na ten strom. Tak a už to pust.
Pojď, pojď. Tak tady nahoru. Pojď, a tady je cíl. Paráda. Bacha, bude tady ten strom. Pojď, pojď, pojď. A je ono. Pojď, zaber. Ještě, ještě.
bacha, jo? Dobrý. Pak si tam nejlehčí. Pojď. Super. Co tam pokazil?